Takže Martine, lídr obrany, dneska ten zápas si asi nedáte za rámeček. 5 gólů a spousta dalších šancí, který soupeř neproměnil. Jak jsi to viděl? No určitě se nedáme za rámeček, já bych se nejradši neviděl. Přesně jak říkáš, na mě by to měla být ta organizace, která dneska nefungovala 100%. My jsme si v kabině řekli, co bychom měli hrát, jak napadat soupeře, což se vůbec nedělo, minimálně v první půli, z druhé půli se to trošku zlepšilo, ale jak říkáš, mohlo to být po první půli klidně 5-0 a nikdo by neřekl ani slovo. A v čem byl problém? Byl teda problém už v tom, že ty hráči chodili z zálohy, nebo jak jsi to viděl ty? Proč tam bylo tolik šancí? No tak bylo to asi spojené všechno se vším, neřekl bych jenom, že by to byl problém obrany, ale byl to hlavní problém obrany, že jsme od těch hráčů byli daleko, pouštěli jsme do těch šancí a nedokázali jsme si poradit s tím stylem hry, který na nás praktikoval soupeř. Zažil jsi takový zápas, kdy jsme dostali 5 gólů a ještě soupeř měl řadu dalších možností? Zažil jsem zápas na podzim v Čízerový, kdy jsme prohráli 5-1, který jsem mimo jiné hrál, ale že by měl ještě tolik šancí, tak to jsem nikdy v životě nezažil. Takže s Čížovou 2 zápasy, 10 gólů? No, to není úplně nejlepší vizitka, ale věřím, že do dalších zápasů to zlepšíme a budeme bojovat, jako jsme bojovali do teďka. Takže Boušku, Bouš Trandel, porážka 3-5, spoustu branek z pohledu útočníka. Jak jsi to viděl? Z mýho pohledu špatný, já jsem měl minimálně 3 tutovky, které jsem měl proměnit a výsledek mohl být obráceně, no, bohužel. Dali jsme 3 góly a dostat 5 branek na domácím prostředí je špatný. Ale defenziva dneska nebyla v dobré kondici, 5 branek je příliš, v čem byl problém? Ne, tak je to furt stejný, nedůslednost, prostě nedotažení prostě hráče a neohlídání si prostě v tom prostoru, kam má. No. Jedno je to standardka, a po druhý je to prostě, že si hráč odskočí o metr od stopera a neohlídáme to, no. Prostě je to mládí. No. Při tom zápas jsme začali dobře, dali jsme gól a pak jsme se, když soupeř otočil, jsme se vždycky vrátili do hry, ale chybělo něco, aby jsme skorigovali úplně. První půle byla slabší, tam jsme měli hromadu chyb, mohli jsme dostat klidně 4 góly, 5 gólů v prvním poločase, ani bychom se neotočili. Druhý poločas jsme podstatně zlepšili a furt jako tam chybí prostě takový to, ta síla, prostě to dotáhnout to do cíle. No, kdybychom proměnili šance, já měl minimálně ve druhém poločase 2, který jsem proměnit měl, a kdyby jsem je proměnil, tak to možná bylo jinak. Čím to bylo, že ty šance se nepovedly? Tak u mě to určitě tím, že jsem nebyl celý týden na hřišti. Já jsem prostě nepracovně byl vytížený, takže jsem prostě celý týden byl praječ a neviděl jsem balón, vlastně viděl jsem ho dneska ráno nebo dneska odpoledne na hřišti. Takže pro mě, já jsem sám prostě sebou zklamaný, prostě můj výkon byl špatný. Nicméně jste vyhrál spoustu hlaviček a hráči to úplně nečetli a často ten balón zbytečně získali obránci nebo brankář, když by to naši tam vyrazili dřív, tak z toho má být šance. Tak jako ty šance tam jsou, tam samozřejmě těch hlaviček vyhrávám hodně, ale když to není to nacvičený, jo, je to prostě jenom na takový trošku na náhodu, chodím, vědí kluci, že tam mají chodit, ale je to takový, nikdy nevím přesně, jestli toho hráče najdu tak, jak chci, že ten nácvik přeci jenom tam není a je to takový, domino většinou to přečte, občas se to povede někomu jinému, ale ten balon je strašně rychle, jo, to sklepnutí je potom odrazuje strašně rychlý, takže tam opravdu ten hráč musí být včas a když to nedostane přesně do nohy, tak většinou to nechytí. Co jsi říkal hráči Čížové, který za vás udělal práci a pěknou hlavičkou nám pomohl vlastním golem? Dobrá hlava, Bouši. Tak krásná, ukázkově uklizený balon. Nás to trošičku nakoplo, začali jsme se víc snažit, začali jsme bojovat, bylo to z naší strany potom mnohem lepší, no, ale bohužel jsme neměli jsme šance. Dneska to bylo lehce z produktivity. Takže Dane, měli jsme tady Martina Brabce, střed obrany, teďka máme střed zálohy, porážka 3-5 s Čížovou. Co k tomu dodat? Tak začátek byl hodně špatný, mohli jsme už prohrávat, mohl to být nejhorší nebo nejrychlejší gól v historii, ale bohužel to nedal, teda naštěstí, že to nedal, pak jsme měli šanci, tu jsme dali a pak zase to samý, dáme góla, přestaneme hrát. Nemáme odražení balony, nezajišťujeme se vzadu, nemluvíme na sebe a neproměňujeme šance. No. My jsme tam udělali jeden krásný gól, ten byl gól, třetí gól náš, který si vysunul Dominika Santlera a ten precizně zakončil. To se vám povedlo, jak jste viděl tu situaci? Tak já jako celý zápas jsem byl nulový, nedal jsem ani jeden balon, takže jsem aspoň rád, že za tady tu šanci, že jsem jako to tam jako takhle krásně prostrčil a domíno nádherně obstřel, ale šancí je málo, nebo
hraje málo po zemi, zbytečně to nakopáváme a nemáme odražení balony, takže to je ta hlavní podle mě příčina, proč nevyhráváme a nedáváme góly. Je Čížová natolik silný soupeř, aby jsme ve dvou zápasech od nich inkasovali dohromady 10 gólů? No, tam v tom středu závody tam měli tu 16 a ty dva útočníky, ale myslím si, jako, že měli šanci a tu proměnili. Takže efektivita? 5-10 gólů je dost no, ze dvou zápasů. A poslední 4 kola, s jakým cílem, jakým plánem do těch 4 kol půjdeme? No tak chtěl bych, aby jsme vyhráli všechny 4 zápasy nebo aspoň nějakých pár bodů, aby jsme neudělali ostudu a rozloučili se vítězně.